Vítejte v dílně Unimax. Tuhle hoblici určitě znáte z předchozího videa, i když ji možná úplně nepoznáváte. Je to tím, že má z brusu nový nátěr a taky tím, že je v jiném prostředí, než byla v tom minulém videu. A to jen díky tomu, že má nový podvozek. Schválně říkám podvozek, protože to nejsou jenom obyčejný kolečka, ale k tomu se dostaneme až za chvíli. Já jsem vám v tom prvním videu slíbil, že vám dám pár tipů na to, aby vám ta hoblice vydržela co nejdýl jako nová. Už sám výrobce doporučuje, že nejpozději do 1 měsíce po vybalení byste měli hoblici opatřit nějakým ochranným nátěrem. Já jsem po konzultaci přímo s firmou Ramia dospěl ke lněnému oleji, konkrétně jsem teda použil Fermeš, a důležitý je natřít tu hoblici úplně všude. To znamená nejenom ten horní plát a to, co je vidět, ale komplet. Ze spodní strany samozřejmě celý podnoží. Pokud chcete být poctiví jako já, tak malým štětečkem i ty otvory třeba pro poděráky, tuhletu příložku, no prostě všechno, co vás napadne, všechno, co je dřevěný. A nebojte se, pokud máte tuhletu profi skřínku, tak natřít i jí, protože je sice z dřevotřísky, ale je dýhovaná pravým dřevem, takže taky krásně pije. Podle doporučení výrobce byste tu hoblici neměli mít trvale v prostorách, kde je víc než 60% relativní vzdušné vlhkosti. Tak a teď už pojďme na ten podvozek. Já si myslím, že nejdůležitější vlastností hoblice nebo jakýhokoliv pracovního stolu je její, případně jeho stabilita. A v okamžiku, kdy si ten pracovní stůl dáte na nějaký kolečka, tak prostě tam ta stabilita nikdy není taková, jako když stojí na vlastních nohách. Tudíž jsem chtěl kolečka, který tohleto všechno řeší. No a je tam ještě jeden fígl. Tyhle ty kolečka se dají buď to přidělat přímo na ten pracovní stůl, anebo na takový montážní desky. To má tu výhodu, že těch montážních desek si můžete koupit libovolný počet, nejsou zas tak drahý a namontovat si je na víc pracovních stolů, po případě i dalších strojů. Ale sadu koleček, které jsou poměrně drahý, si můžete koupit jenom jednu a potom je jednoduše mezi těma jednotlivýma stolama, po případě strojema přendavat. No a s tím souvisí ještě jedna věc. Už v minulém videu si někteří z vás všimli, že ty hoblice proti mojí postavě vypadají jako poměrně malý, nebo spíš nízký. A bylo to tak, protože oni mají v základu jenom 85 cm, což je skutečně pro mě málo. Ale chápu, že někomu to může vyhovovat a zkracovat vysokou hoblici je větší problém, než zvýšit tu nízkou hoblici. No a já jsem to vyřešil tak, že jsem na to podnoží udělal ještě takový náklišky. Ta hoblice získala nejenom těch pro mě potřebných 95 cm pracovní výšky, ale současně umožní namontovat tam ty kolečka, protože jinak ta konstrukce toho podnoží si tady s těma kolečkama vůbec nerozumí. Takže jsem vlastně zabil 2 mouchy jednou ranou. Pojďte se podívat, jak to probíhalo. Když jsem ty náklišky přiložil ze spoda na ty příčníky toho podnoží, tak jsem zjistil, že v jednom místě ten příčník není úplně rovinný, že se to tam prostě houpe. Takže jsem ještě předtím musel vzít velký tesařský hoblík a obě ty lišty sjet na 2 průjezdy, to znamená srazit o nějaký milimetr. Tím se to perfektně srovnalo, ta plocha je teď dokonale rovinná a ty náklišky na tom krásně sedí. No a teď bylo potřeba do těch příček v tom podnoží navrtat otvory. Já jsem totiž ty takzvané náklišky se nakonec rozhodl, že je nebudu lepit napevno, ale že je tam přišroubuju pomocí masivních konstrukčních vrutů 8x100 mm s talířovou hlavou. Pro urychlení práce můžete nejdřív použít třeba akuvrtací šroubovák, ale potom to konečné dotažení doporučuji udělat třeba ráčnou. Montážní desky přišroubujeme na podnoží, zase pro urychlení práce jsem použil vrtací šroubovák. Potom to konečné dotažení jsem udělal normálním šroubovákem, ale abych měl větší sílu, tak jsem se ještě do rukojeti prostrčil druhý šroubovák jako vratidlo a tím jsem to dotáhl. A teď už jenom stačí nasunout kolečka, vyzkoušet jejich funkčnost. Všechno funguje tak, jak má, super. Takže můžeme to podnoží včetně koleček dát na zem. Do toho podnoží natluču 2 kolíky o průměru 10 mm, který mi vymezí polohu té pracovní desky. To tam krásně sedla, pak už jenom ze spodu chytím 4 vrutama a je hotovo. Skvělý, no jdem to vyzkoušet. V okamžiku, kdy to kolečko vlastně povolíte, tak ono zůstane ve vzduchu a ta hoblice stojí na svojí vlastní noze. Plnou vahou
takže skutečně stabilně. No a naopak, když potom tu hoblici chcete zase převážet, tak tady na tu páku šlápnete a tím se ta hoblice zvedne do té transportní polohy. Vlastně pod tou nohou je tolik místa, jako je poloměr toho kolečka. Nakonec ještě na správnou dílku zaříznou klíny, které se vlepí takhle na konce toho koryta, tak aby věci, které vám potom v tom korytu třeba zůstanou, jste mohli snadno vymést ven. A mám pro vás ještě jeden tip, a sice udělat si aspoň jeden konec toho vřetena rozebíratelný. Mně se to teď docela hodilo, protože jsem vyměňoval ten rychlo upínací svěrák za ten původní klasický. Prostě mi vyhovuje víc. Mohl jsem tedy jednoduše to vratidlo rozebrat a použít ho zase do toho druhého svěráku. Každopádně vím, že až budu potřebovat, tak nemusím nic řezat nebo nějak páčit, že stačí odšroubovat ten vrut a mám to vratidlo k dispozici. Pokud mě v budoucnu ještě cokoliv k hoblici napadne, anebo i vás, samozřejmě napište to do komentářů a já se s vámi potom o ty zkušenosti rád podělím. Pro tuto chvíli je to o hoblicích Ramia všechno. Doufám, že vám to aspoň trošku pomohlo. Odkazy na všechny produkty najdete jako obvykle v popisu pod videem. Díky, že jste koukali, mějte se krásně a brzo na viděnou v dílně Unimax.